jdu taky kory. Mimino. Ne samé mimino. To proto, že slyšíte toho Pavla mluvit jako kočár. Krásný. Máš oči jak oči. Jako chybí mi rychlost, tak to musím něčím vyrovnávat. Tak zvládím teda to, že pořádám krání. Teče. Jo, Bůh ne, tak on potřebuje jít. No vidíš, že ho plašíš. Jo, ne. A tak jsem si nevím, my to nějak neprobíráme. Já se jenom k minutu narazila, tak jsem to přemýšlel, že to má. Já bych měl vůbec, abych tu do mě nevěla, že ne. Ježíš, a tam? Za tebou, no, ježíš. To je mi krásné.
takový pěkný den. A ten slovy to je to bude. A to je to vůzno, ale to je takové ten strategie, odpoutat pozornost. Maskuje se pod listím. A jak pohnul? Tak kurale. Tak smůla. Kde ta smůla? Proto smalení.